Zdravíčko, dámy a pánové, já jsem Varmy a já vás vítám u nového videa a v dnešním videu si povíme něco o nové streamovací platformě Trovo. Možná už jste o tady té platformě slyšeli, každopádně já bych to chtěl pojmout trošku z pozice toho streamera, který už má něco na Trovu odstreamováno. Trovo mě před několika dny kontaktovalo, jestli nechci si zkusit tu jejich platformu. Bohužel mi nenabídli žádný peníze za to, že tady budu streamovat, ale tak říkal jsem si, proč to nevyzkoušet, je to něco nového, je to něco nového pro mě, pro diváky. Nová možnost, nová příležitost a já samozřejmě nemám žádný exkluzivní smlouvy s Twitchem, nic takového, takže jsem si říkal, OK, vyzkouším to. Na Trovu mám teď odstreamovaných nějakých 10 streamů během 6 dnů a myslím si, že už o té platformě to dost vím a myslím si, že tady ta platforma je úplně ideální pro malý streamery, pokud si chtějí něco vydělat a třeba je nesleduje úplně tolik lidí, tak si myslím, že tady ta šance je fakt obrovská. Pokud byste chtěli na Trovu streamovat, tak dole v popisku jsem vám hodil referál odkaz a vy vlastně, když se zaregistrujete přes ten referral odkaz, tak pokud získáte level 2 streamera, tak dostanete prvních 10 dolarů tady na Trovu, já teda taky, no a pokud se dostanete až třeba na level 5 streamera, tak byste měli dostat v tom referral programu až 380 dolarů vlastně zdarma, za nic, jenom za to, že jste použili ten můj kód, bez toho kódu to samozřejmě nejde, takže když tak do popisku vám dám odkaz. Varmy z minulosti vám zapomněl ukázat ty levely tady na Trovu, takže Varmy z budoucnosti vám je tady ukáže. Proto, abyste získali level 1 na Trovu, tak musíte odstreamovat 5 hodin streamu a získat 20 followerů. Proto, abyste získali level 2 streamu na Trovu, který já už brzy budu mít, tak musíte mít 5 průměrných diváků za posledních 30 dní, odstreamovat 8 hodin za posledních 30 dní a získat 50 followerů za prostě celkovou dobu, co streamujete a samozřejmě odstreamovat 7 dní za posledních 30 dní. Potom se vám odemykají různé věci, pokud získáte level 1 streamera, tak se vám získá monetizace, získáte suby, získáte tu manu a všechny tady ty věci. No a pak vlastně s odemykáním dalších levelů se vám odemykají další věci. Když budu mít třeba level 2 streamera, tak se mi zvýší, myslím, cash out, získám nějaký další odměny jako připnutou zprávu od diváků, raid, podobně jako na Twitchi, 50 moderátorů, což nevím, kdo bude to moderovat, ale OK, možná nějaký moderátory budeme potřebovat. No a pak třeba, když získáte toho level 5 streamera, tak můžete vybírat až 15 000 dolarů tady z Trova, můžete od levelu 2, myslím, začít ten treasure box, jak jsme o tom mluvili, a tak dále, takže tady máte ty jednotlivé odměny. No a pokud by vám nešel ten referral kód pomocí toho odkazu, co je v popisku, tak když půjdete tady normálně do vašeho kanálu a kliknete na stream settings, tak když si kliknete tady, myslím, na My Growth, tak tady byste měli mít My Referrer a sem si zadáte kód VARMYLP, velký V, velký LP a kliknete na Accept, tak právě to bude fungovat stejně, jako když byste se zaregistrovali přes ten odkaz. Ten kód tam musíte zadat do 5 dnů od registrace na Trovo, to znamená, že i pokud už jste třeba 2 streamy na Trovo udělali a chtěli byste získat ty referral odměny, tak klidně ten referral odkaz můžete použít. A teď už zase předávám slovo Varmymu z minulosti. Po registraci na Trovo, tak když budete streamovat jako noví streameři, tak můžete získat několik odměn. Sami tady vidíte, že jsem já teda se 12. zaregistroval na Trovo a každý den jsem zatím streamoval. No a pokud budete streamovat tak jako já, tak vlastně za první stream dostanete nějakou takovou dekoraci, tu si můžete dát na profilovku, to pak uvidíte. Potom, když budete streamovat 2 dny, tak někomu můžete dát prostě free suba. Když budete streamovat 3 dny, tak dostanete spell rakit, což je taková věc, která vás dostane vlastně na levou stránku Trova, když tam někdo kouká na streamy, což je dost hustý. Pak tady dostanete nějakou on fire věc, což je asi nějaký gift, který můžete někomu giftnout. Pak je tady spin coin, který dostanete, když někomu pošlete 150 000 money, anebo právě takhle za to streamování. No ale když vy za ten měsíc vlastně po registraci odstreamujete 25 dní, tak získáte dalších 1000 gemů, což 100 gemů je 1 dolar, takže získáte dalších 10 dolarů vlastně free. Ty streamy vůbec nikdo neřeší, jestli někdo sleduje, nesleduje, akorát ten stream musí být delší než 60 minut. To znamená, pokud si denně
během měsíce, co jste se zaregistrovali na Trovo, odstreamujete 25-60 minutových streamů, tak dostanete zdarma prostě 3 free gift suby, dostanete $10 v gemech, který si pak můžete vybrat normálně za reální peníze, myslím na PayPal nebo na bankovní účet, to jsem ještě neskoušel, kdyby vás to zajímalo, tak můžete dát vědět do komentářů, já vám třeba o tom můžu zase natočit nějaký další video. Jinak Trovo jako platforma je fakt úplně jednoduchá, má to podobný layout jako Twitch. Tady už jsem teďkon vlastně jakoby na svém streamu, tady vidíte prostě název streamu, co hraju za hru, kolik lidí sleduje, tady potom můžete dát nějaký věci jako různý popisy, prostě můžete tam dát třeba linky na sociální sítě a tak dále. Potom, co je hodně důležitý na Trovu, tak vědět rozdíl mezi elixírem a manou. Manu získáváte vlastně, když sledujete vašeho oblíbeného streamera, nebo když sledujete jakýhokoliv jiného streamera, tak získáte manu. Jsou to něco jako věrnostní body a tu manu pak můžete tomu streamerovi poslat, nestojí vás to nic a streamer z toho nemá žádný peníze, ale když nazbírá 50 000 many, tak si může boostnout, takhle tady přes Boost Project, tak si může boostnout svůj stream na hlavní stránku vlastně tady Trova. Takže vidíte, že my máme třeba teďkon jednu tu spell Rakit, kterou jsme dostali teda předtím z těch daily streamů. No a já kdybych teďkon dal spell Rakit a streamoval by sem, tak vlastně se ten můj stream dostane hned tady na tu levou stránku. Takže pokud jste malí streameři a ještě třeba umíte dobře anglicky, tak si myslím, že tady to je šance, jak začít a jak se třeba prosadit, protože tu raketku získáte vlastně, dá se říct, zdarma jenom za ty streamy, anebo právě od těch diváků. Takže za mě tady to je dost dobrá věc. Potom další věc, která je tady na Trovu, tak jsou treasure boxy, kde vlastně streamer může vytvořit svůj treasure box a vy když splníte nějakou prostě nějaký task, třeba že ho budete sledovat 90 minut, tak se zapojíte do slosování a dostanete pak to, co ten streamer do toho treasure boxu dal. Samozřejmě pokud vás to vybere, jo, když tady bude 50 lidí na streamu a já udělám treasure box pro 100 lidí, tak to vyhrajou všichni. Když udělám treasure box pro jednoho a bude tady 50 lidí, tak samozřejmě to vyhraje jenom ten jeden člověk. Treasure boxy můžete až od level 2 streamera, ty levely to si ukážeme za chviličku. Každopádně ještě je potřeba teda, když už víme, jak funguje mana, tak ještě jak fungují elixíry. Elixíry fungují vlastně tak, že když si dokoupíte elixíry, tak je to podobný, kdo znáte Twitch, tak je to podobný jako bity, můžete tak podpořit streamera, můžete mu tady poslat nějaký prostě gify, nějaký emotikony, něco takového. A nebo si myslím, že se dá za bity i vlastně subscribenout ten channel. Pokud subscribenete channel, tak vám to unlockne vlastně badge, jakože už jste subscriberem, máte 1080p plus rozlišení, máte to v niku, můžete si, myslím, přetočit livestream, máte sub only chat a máte ještě welcome message na tom streamu. Já už mám teda 2 suby, děkuju moc obou, moc si toho vážím, kteří jste se rozhodli mě podpořit tady na Trovu. No a vlastně tohle je největší rozdíl mezi manou a elixírama. Elixíry se kupujou, nebo je můžete získat právě z těch treasure boxů a mana, tak ta se získává sledováním a nebo třeba můžete sdílnout vlastně tady přes sharing, tak můžete sdílnout třeba můj stream a pozvat sem kámoše, poslat jim to třeba do chatu nebo to dát na Facebook, na Twitter. No a když jim to vlastně pošlete, tak potom můžete tady získat ještě nějakou manu navíc, ale to jsou jenom takový prostě detaily, který vás zabaví na té stránce. Potom tady máte Fortune Spin, to je ten spin, jak jsem o tom mluvil, že pokud někomu podle mě pošlete 150 000 many, tak byste měli dostat jeden ten spin, kde vám zase můžou padnout nějaký elixíry, můžou vám tady padnout nějaká mana a prostě další věci. Co je ale hrozně důležitý a co se mi hrozně líbí na Trovu, tak jsou ty jejich eventy, které fakt dávají velkou šanci vydělat si nějaký peníze i pro malý streamery. Tady můžete vidět, že oni mají vlastně program, jmenuje se to Trovo 500, což je pro 500 nejlepších, samozřejmě je to relevantní, nejlepších streamerů tady na Trovu. No a pokud vy jste jedním z těch 500 top streamerů na Trovu a odstreamujete za měsíc 10 unikátních streamů a nasledují vaši diváci, vlastně tady je 60 000 hodin, 38 000 hodin až 7 000 hodin, tak dostanete $800 v gemech, který si pak můžete normálně vybrat. Zase klasický stream den je 60 minut. No ale i pro malý streamery tady mají vlastně něco, že pokud nasledují vaši diváci 900 hodin, což já doufám, že moji diváci to dají, pokud byste chtěli přijít i na nějaký můj stream, kde prostě kecáme s fanouškama, rozebíráme všechno, tak určitě budu rád, když si dáte odběr a zvonec tady na YouTube a samozřejmě máte v popisku odkaz i na Trovo. No tak pokud budete v tom bronze tieru, tak všichni streameři, kteří budou v bronze tieru, tak by si měli mezi sebou rozdělit vlastně cenu $200 000.
Nevím, kolik to je, nevím, kolik třeba dostanu, pokud se tam do toho programu vůbec dostanu, pokud to vůbec moji diváci těch 900 hodin nasledujou. Určitě, pokud budete chtít vědět, můžu vám potom natočit ještě jedno to video s tím výběrem peněz a s dalšíma. Pak tady jsou ještě nějaký bounty, že prostě dostávají streameři, který získali nejvíc sabů nebo elixírů, tak se mezi ně rozdělí zase nějakých 25 000 gemů a tak dále a tak dále. No ale, co je taky hodně důležitý pro lidi, kteří třeba nemají moc sledujících, tak je tady ten program Trovo Play, kde je vždycky určitý počet her a vy když v té hře odstreamujete 50 hodin, tak byste se měli stát součástí vlastně toho rozdělení těch 50 000 dolarů zase v gemech. To znamená, že pokud já budu Trovo partner a odstreamuju 50 hodin z některých z těch her, to znamená třeba z Fortniteu, tak bych se pak mezi mě mělo rozdělit dalších 50 000 dolarů. Jsem zvědavý, jak to bude fungovat, protože myslím si, že 50 hodin z Fortniteu dáme. Pokud ne, tak pak dáme nějaký dlouhý stream, kde to překonáme. Takže tohle je za mě fakt mega dobrá věc a myslím si, že je to dost velká možnost vydělat i takhle pro nás menší streamery. No a potom taky ještě je tady jedna věc a to, že třeba příští měsíc už zase ten bronze tier, jak jsme si to ukazovali předtím, tak nebude mít jenom 200 v uvozovkách, jenom 200 000 dolarů hodnotu, ale už bude mít hodnotu 300 000 dolarů. Platformu Trovo vlastně vlastní společnost Tencent, která je, myslím, i majitelem PUBG Mobile, má i nějaký, myslím, procenta v Epic Games, takže si myslím, že je to dost velká platforma. A pokud vznikne Twitch nějaká konkurence, který má na tady tom streamovacím trhu vlastně monopol, tak si myslím, že to bude jedině dobře. Zase tady máte v Trovo Play další hry, které budou na příští měsíc. No a tohle to by bylo asi všechno, co se týká Trova. Já doufám, že vám tady to video tu platformu přiblížilo. Doufám, že se uvidíme někdy u mě na streamu. Pokud byste měli nějaký dotazy, můžete je dát dolů do komentáře. Pravděpodobně natočím ještě jedno video ohledně Trova, třeba že ho budu používat měsíc dva, jestli jsem se dostal do toho bronze 500 týrů, nebo třeba do silver týrů, uvidím, jak vás to bude bavit, jak budete sledovat. Pokud se vám video líbilo, budu rád, když hodíte palec nahoru, můžete ho poslat kámošům, kámoškám, můžete si dát odběr a zvonec, ať vám neutečou žádný další videjka. Určitě mě můžete sledovat na Instagramu, Instagram VarmyLP, a teď už by to pro tady to dnešní video bylo všechno, tak já nesmím samozřejmě zapomenout zakončit dnešní video naší krásnou jedinečnou větou a hlavně, mějte se krásně.